Takže zdarlení asi tam nové videa a dneska budeme hrát Subnautica Below Zero. A to jsme už dlouho nehráli, že jo? Hehe. Takže... To je náš save. Tak, bylo tam nějaký updatey. No. Subnautice nějaký updatey, už jsem to dlouho, hodně dlouho nehrál. No, to je vedlejší. No. A dneska budeme pokračovat v našem dobrodružství. Samozřejmě. No. Tak si to trošku repeatneme, co jsme viděli minule. Minule jsme letěli na tu planetu, kde se odehrává i první díl Subnautiky, ale na opačnou stranu, kde je mráz. Takže... Jsi dobrý? Asi? No, už tam ten pingvín skáče. No a... Podíváme se, co máme a... Zkusíme něco nového objevit. Samozřejmě. A samozřejmě můžeme se pokusit něco nového vynalézt, samozřejmě. Nebo udělat nějaký scan. Prostě uděláme něco velice zajímavého dnes. Takže, podíváme se, co máme. Vejce. Detektor minerálu. Dobře, a na co to mám vůbec nastavený? Většinouky. Tak, a co teďka můžeme potřebovat? Standardní kyslíkovou bombu myslím, že máme, ne? Jo, tak bychom mohli najít nějakou větší. No, jídlo nepotřebujem. Počítačový čip. Teďka zatím taky nic nepotřebujem zatím. Možná pak ten opravátor by se nám hodil. Takže když najdem kyselinu, tak určitě. Podáme si to na fragmenty. Já si kde jsme vůbec. Takže tady máme náš domů. Takže kudy se vydáme? Já bych se upřímně vydal tudy. Protože věřím, určitě, nevím, co bude zajímavého. Něco velice zajímavého. Se chytneme čumíka? Máme čumíka. Ej, máme čumíka. Ej. Máme, máme si nožíček. Co to je to? Co? Infralílie. Jo. Dobře. Tak já půjdu tady třeba. Dobré ráno. Hele, tady je to místo, kde jsme havarovali. Jak vidím. Hele. Nutriční sušenka. Nebo co to. Ještě se zkusíme podívat tou druhou cestou, co tam najdem. Schválně. Kde byla ta druhá cesta? Tady. Ne. Tady to je ta druhá cesta. To je podivné. Já se zkusíme ještě podívat dál. Jsou nějaké houby. A tamhle se ještě něco najdem. Voda. Sedlice. Jasně, hodí se. Jestli to tady někde bude nějaký vchod nebo něco. Musíme to tady pořádně proskoumat. Sedlice. Tak jasně ne, že to hodí. Aha. Tak ne.
Za chvilku bychom se měli vrátit, nemáme si dělat. No, takže vypadá to, že to nikam nevede. Zahřejně. Děkuji. Jdeme do vody. Je. Yeah. Blesky. Aj, jak to zdrám. Do vody. Zajímá hodně, jestli nás může jako udeřit do nás blesk. To mě hodně zajímalo. A radši to nebudu zkoušet, hej? No, já jsem hrál trošku za kamerou, ale ne na tomhle vodu, tak vám ho můžu potom ukázat. Tam jsem objevil Seatrucka. Takže bychom mohli hrát na tamtom Wordu. Co myslíte? Napište do komentářů, jestli chcete tenhle, anebo ten, co už mám trošku rozehraný se Seatruckem. Takže fakt napište a já se podle toho zařídím. Já nemám kyslík, já nemám kyslík, já nemám kyslík, já nemám kyslík, pojď sem. Hladina. Tak. A můžeme. Můžeme pokračovat. Co nevidím na cestu? Hele, dívej se. Já jsem se hodně nadýk. Dík. Dík, chábroni. Tyjo! Věci. To je. Bojka. To je vše. Tak dík. Tady nadechnu tady ty ryby. Opica. Opuca. To se mi vůbec nevím. Já si myslím, že bychom se měli vrátit. A jo, nějaký jenom raz, není z toho. Tak se budeme asi vrátit pomalu zpátky, no. Ale tak, aspoň něco jsme našli. Aspoň něco, no. A kdyby něco svítilo? Svítí. To jsou tady ty rostlinky. Tak nic. Tak si ještě podíváme tady. Jestli něco není zajímavého. Jestli najdeme třeba nějaký nový biom. Samozřejmě. Určitě si to, že budu pamatovat, určitě. Je křemen. To je docela blbý na výpravu. Mít plný invent. Co to? Altera supply cache nearby. Altery, nouzové zásoby. To jo. Tak počkejte, já si zajedu domů, vyházím věci a můžeme jet pro tu bojku a to. Máme bojku, ne? Nemáme. Tu. Tak, jsme tady. To je na jídlo, aha, tak jo. Jňavý koule, necháme tady. Určitě titán. Takhle to necháme.
A jdeme proto. Určitě se nebojíme. Vůbec. Vůbec. No. A možná zítra ještě vyjde jedno video, uvidíme. Určitě napište do komentů, co byste chtěli. Protože... Určitě napište, že jo. Já velice budu rád. Čňáčci. Já jsem zaslyšel. Já napiju, jo, trošku. Rašnem to tam. Deník. Lékárnička. Flérka. To je všechno. Nic, tak se vydáme. Necháme tady tu bojku, aby jsme viděli, když tak. Tak aby jsme nepotkali mrazáky. To byl mrazák, rychle, pryč. Když tak se nevíte, co jsou mrazáci, to je tamhle to. Ono to zmrazí svoji oběť. A pak se žere. Oxygen. A ono je nejhorší, že ono vás to stáhne úplně dolů. Zmrazí vás to tam, jo? A nemůžete se hejbat a nemáte vzduch, takže rypno. Vezmeme si na vodu. Dáme si vodíšku. Hele, platforma. Ne. Tak nic. Jsem si myslel, že máme u baráku platformu. A až si dáme vodíško, tak se tamhle ještě půjdem proskoumat a asi ukončíme to. Já fakt nevím. Ono... Jo, ještě mám ukáž vlastně ten word. Druhý, no. Vlastně tady. Dáme si vodíšku. Tak. Kde čumík? Tady je. Dáme čumíka. Děkuji. Jo. Počkej, já můžu... já můžu držet lékárničku, to jsem ještě... Já je chci strašně použít. Dobře, nebudu použít. No. Já jsem chtěl vidět, jestli to má taky nějakou animaci. Kde jsem říkal, že tam půjde? Jo, tamhle. Doufám, že tam nebudou mrazáci, ale tak to snad ne, ne. To snad nejsou takový hned. Takhle od začátku to ne. Dobré ráno. To je to strašně otevřený oceán. Co vůbec? Hele, platforma. Co tady máme, co tady máme? Kam lezeš? Borko! Co je tohle? Mám potřebu... Tady, světlice. Co tady? Tyčinka. Hodí se. Jsi něco? Ne. Dobře, děkuji. A naschledanou. Oh shit. Co děláš, rybíško? Elektřina. Dobře, bolí. Aha, nemá to animaci. Tady by prej měl nějaký být živočich. Tak se nadechnem a zkusíme tam probádat trošku. Až budeme mít lepší bombu, tak tam půjdem. Že vypadá to, že je to hodně hluboko.
ten se mi vůbec nelíbí. Ahoj. Jsi kamarád? Jsi kámoš? Hej. Hej, chabroni. Jsi kámoš? Není kámoš. Jdeme pryč. Rychle. Není kámoš. Dobře. Velká žluto-černá věc není kámoš. Budeme mu říkat Alfred. Ne, Bob. To bude Bob. Slepej Bob. Slepej Bob. Jsem ještě neviděl teda slepýho Boba. S to odložíme. A ukážu vám ještě ten druhý word. Tak. Tenhle. Ještě vám ukážu tenhle trošku. Ukážu vám můj sítrak. A asi skončíme to. To byla teda velice rychlá epizoda. No. Tak asi doufám, že se vám to líbilo, no. Pokud se vám nelíbilo, tak napište v komentu. Jo, tady vidíte můj sítrak, jo. Jo, vidíte? Tady mám pilot, poslední známá posice. Stanice Delta Molo, jo. Tam byla nějaká týpka, nějaká chábroňka, jo. Která měla mecha, jo. Takže takhle, no. To už máme trošku toho víc objevenýho. Tak, no. A doufám, že se vám to líbilo. Dejte určitě like a odběr. A zatím. Čus!